Takže dneska na vaření si musíme sehnat výbornou brokolici. Není to vůbec jednoduché. Vlastně asi za 20 let jsem v Česku nejedla nikdy dobrou brokolici, protože to, co nabízejí supermarkety, to není brokolice, to chutná jako brambor, jo. Jahody si dáte chutná jako brambor, brokolici si dáte chutná jako brambor, květák si dáte chutná jako brambor. Takže tady konečně jsem našla dobrou brokolici. Toto se mi taky líbí, že tady mají papírové sáčky, to znamená, že ta země to nějak zpracuje. Vítám vás, doufám, že máte dobrou náladu a jste připraveni na další lekci vaření. Co si dneska připravíme? Připravíme si něco moc dobrého, moc lehkého, jednoduchého a rychlého. Tento recept, který se jmenuje orecchiette con i broccoli, pochází z Puglie, což je region v jižní Itálii. Co na něj budeme potřebovat? Budeme potřebovat klasické těstoviny orecchiette, dále budeme potřebovat kvalitní brokolici. Víte, že tato brokolice, která pochází z Česka, nedaleko odsud, je dobrá, je zralá. Když si koupíte v supermarketu brokolici, tak většinou hraje všemi barvami. Tady je napůl bílá a nemá žádnou chuť. Takže tento recept o brokolici musí mít chuť. Dále potřebujeme sýr, buď to pecorino romano, pecorino sardo, grana padano, parmigiano reggiano, záleží na vás, jo? Takže parmazán nebo něco takového. Budeme potřebovat česnek, sůl, peperoncino. Vzhledem k tomu, že nemám peperoncino čerstvé, nesehnal jsem, tak mám tohle, ale je moc dobré, jo? Taky z jižní Itálie pochází. A olivový olej, extra panenský olej, musí být opravdu kvalitní, protože v těchto těstovinách hraje výraznou roli, jo? Jde cítit. V podstatě v Čechách je brokolice docela oblíbená, ale většinou je v kombinaci se smetanou nebo dokonce někde i s nivou, jo. Takže já jsem si řekla, že se to naučíme i bez smetany a že budeme mít takovou variaci. Kdo chce, může použít i ančovičky ve skle, kde vlastně se dává na osobu asi 1,5 ančovičky. Já je dneska nepoužiju, protože tady mám hosta, který ryby nemá rád, ale určitě to do toho receptu patří, není to podmínkou, ale dá to tomu takovou zvláštní chuť, takže tak 1,5 ančovičky na osobu. Jo, takže první, co uděláme, necháme si zavařit vodu, pořádně ji osolíme. V okamžiku, kdy se nám voda pořádně vaří, musí být hodně osolená, vhodíme brokolici. Tak. A spadlo nám to vedle, nevadí. A ta brokolice se bude vařit 3 až 4 minuty, jo? Jenom chvilinku. Tak, po 3-4 minutách vytáhneme brokolici, má nádhernou barvu, zelenou. A v podstatě tu vodu my použijeme na těstoviny. To znamená, že ty těstoviny budou mít úplně úžasnou chuť, protože tam zůstane ta chuť té brokolice. Osmahneme si česnek, kdo bude dávat ančovičky, tak je ten správný okamžik je teď dát, tak 1,5 na osobu. Plus česnek záleží na vás, kdo není velký milovník česneku, tak si dá česnek v celku, pak ho vyjme, jo, jenom aby ta brokolice chytla chuť. Úplně tak stačí. Takže osmahneme si česnek. Výborně. Máme tady tu krásnou brokolici. Přidáme. Krásná barva. To je ta barva, kterou brokolice má mít, nemůže být nikdy, jo. Úplně taková ta tmavě zelená, to pak není vůbec dobré. Musí být ještě taková křehká, nikdy nerozvařená. Pak je to jako školní jídelně. Peperoncino, kdo má papričku, tak už si mohl dát i předtím. Podle chuti, kdo má rád ostřejší, přidá víc, kdo ne, stačí troška. Tak a teď přidáme orecchiette. Kdo bude chtít, může použít jiné těstoviny, pokud neseženete, jo. Dobré jsou i takové ty conchiglie, farfalle, spousta jich dobrý. Já mám ráda hodně mám ráda rigatony a pakeroni jsou taky vynikající s tady těma těstovinama. Ale i ty farfalle, i ti motýlci nejsou špatní. Tak, orecchiette máme připravené, sedíme. Nebo zkusím teda ještě pro jistotu, člověk nikdy neví. Myslela jsem si už to bude. Tak akorát. Al dente. Nerozvaříme. Byla by to škoda, když máme takové pěkné těstoviny. No, požehnaně jsem toho udělala. Teď přijde náš sýr.
tak ho mám. Tady už jsem se hezky nastrouhala. Dobrota to bude. Bude síla. Ještě trošku olivového oleje, protože já mám opravdu ráda, moc mi chutná. Tady tenhle. Mám ho z Toskánska od jednoho pána. Šikovný. A dělám ho jenom pro známé teda zatím, jo. Ale existuje spousta dobrých olejů. Pěkná večířka nebo obídek. Tak, nachystám, vyzkouším. Kdo chce, může petrželku najednou nasekat, dát na to. Vůně je úžasná. Vyzkoušíme. Je to moc, moc dobré. Přeju vám dobrou chuť a pamatujte si, že je velice důležité sdílet jídlo, které vám chutná s těmi, co milujete, a v harmonii. Dobrou chuť.